Jsem zpátky a líbilo se mi to tam na 100% a teďka se jdeme umýt a převlíknout. Takže sundám si tady tu kabelčičku a vyndám si všechny věci. Tady mám telefon, si vyndám. Teďka si vyndám parfém můj. Tak, pak. Že teďka si vyndám sluchátka moje, který si tady položím. Tak teďka si vyndám. Teďka tam máme gumičku a tu dám sem. Takže teďka položíme kabelku tady, zujeme se tak a teďka si sundáme mikču, tak. Teďka se převlíkneme do pyžama, je super hezký. Tak a teďka se jdeme najíst večeři, takže bylo to fakt ňaminka a musím si užívat tu večeříčku, byla fakt dobrota. Ňam, teď hezky se najíme, takže ještě okurčičku, ňam, teď ňamisna. Tak teďka si lehnem do postele a zasínáme a dobrou noc.